pokud tato část státní moci řekne, že je vážné podezření u kohokoliv, ale v tomto případě u Ondrej Babiše, u pana Faltinka, že se zřejmě dopustili nějakého protizákonného jednání, tak poslanecká sněmovna se buď rozhodne nebo nerozhodne je vydat. A KDU se od dlouhodobě říká, že my ve vládě s kýmkoliv, s kýmkoliv, Není to personifikováno na Andreje Babiše, kdo čelí těmto problémům, prostě nechceme být a je to, je to otázka politické kultury nikoli v nějakého osobního se vymezování, tak bychom postupovali prostě ve všech případech.